Takže já vás opět zdravím u průzkumu Bradavic a tentokrát je to takový krátký a řekl bych úplně poslední díl, ve kterém se společně podíváme na to, co vlastně všechno vy můžete v Bradavicích dělat, kromě tady toho průzkumu klasického, kterým jsme si prošli. Tak máte možnost ještě hrát různé hry, tedy konkrétně tři různé hry a jednou z nich jsou šachy. Ty si se mnou chceš zahrát šachy, teď hned? Skvěle, máš bílé. fungují úplně stejně jako ty mudlovské, což jistě víte i z příběhu, avšak figury se pohybují. Celkově máte možnost hrát se třemi šampiony těchto šachů. Jeden z nich je z Nebelvíru, kterého potkáte rovnou přímo ve společenské místnosti. Ten není nějak zvlášť moudrý a jste ho schopni porazit, i když jste šachy předtím nikdy v životě nehráli, pokud znáte pravidla, je opravdu jednoduché se s ním vypořádat. A myslím si, že si opravdu jednoduše poradíte. Jak jsem říkal, tito šampioni jsou tři a musíte je porazit v tomto pořadí, které uvidíte Myslíš ve videu. Si, hraček, musíte potre. začít tím nebelvířským, druhého, toho <laughs> z pak, porazit, pak najdete ve velké síni na konci druhého stolu. Tam si stačí s ním promluvit, pokud jste teda vyhráli ten první souboj, tak s ním můžete hrát. Tento už je trošku zapeklitější, ale myslím si, že taky alespoň s nějakými základy, pokud jste tu hru párkrát si vyzkoušeli, hráli jste párkrát šachy, tak problém mít nebudete. Ten osobně pro mě, přes, jako já nejsem nějak moc dobrý šachista, nastal trošku u třetího šampiona, který je z Havraspáru a najdete ho v knihovně. Tam už jsem se trošku zasekl, ale po několika pokusech nakonec vyhrajete. Tady největší výhoda je toho, že ti hráči dělají prostě jednou za čas udělají nesmyslný tah, což je asi tak udělané, protože to hra pro děti, abyste měli šanci to vyhrát. No, toto bylo velmi rychlé, protože šachy přeci jenom jsou úplně stejné jako v našem světě, takže nebylo moc třeba co vysvětlovat. A teď se pustíme do takového kouzelnického petangu, což se jmenuje choříčky. Konkrétně tohoto sportu si můžete užít nejvíce, protože jsou tady rovnou čtyři šampioni nebo šampioni a nevím proč to čtu jako čampioni. Ahoj Harry. chceš si zahrát tchoříčky? Dobře, zahrajeme si. Už si někdy hrál mega tchoříčky? Máš čtyři pokusy na to, abys dostal svého tchoříčka co nejblíž k mega Kdo bude nejblíž, vyhrál. Hrajeme. A tahle ta hra navíc tady má tři různé formy. První, kterou teď vidíte, tak ta se nachází na nádvoří s hodinami a jde o to svého soupeře donutit k tomu, aby neměl kuličku blíže k té bílé, tu Ach, svou, než máte vy. A můžete to dělat buď tak, že se snažíte dostat co nejvíce do středu sami, a nebo samozřejmě můžete dělat to, že budete vystrkávat kuličky vašeho soupeře, což doporučuji, je to vlastně nejlepší taktika na všechny tyto hry, protože když budete odrážet neustále jeho kuličky, tak vyhrajete. Protože počet těchto kuliček je nějak daný dopředu a hlavně pokud začíná váš soupeř, tak vy budete vždycky končit a tím pádem tu kuličku odstrčíte. Navíc, když vyhrajete, tak choříčky nějakou smradlavou tekutinou potřísní toho, kdo prohrál. No teda, dostal si větší zásah než já. Teď tady máme druhé nádvoří a to nádvoří vstupní, na kterém se opět nachází hrad Choříčku a tady ta bych řekl, že je ještě o něco těžší, protože na rozdíl od té první a třetí, kterou vám ukážu, tak tady musíte kuličky vyrážet ven z kruhu. Čím více jich vyrazíte, tím více bodů budete mít a samozřejmě jich musíte získat víc než váš soupeř. Základní trik ale v tom nezačínat. Toto je hra, u které máte možnost začínat, ale daleko lepší je kuličku poslat pryč, a nechat hrát vašeho soupeře, aby vám rozrazil kruh a pak už se vám prostě jednodušeji budou odstrkávat ty kuličky. Za mě osobně je tady tato hra nejsložitější na vyhrání z těch tří, protože tady ke konci už prostě musíte ty kuličky trefovat tak, aby jste ji dostali ven a zároveň nevyjela ven ta vaše červená. Protože ta pokud opustí kruh společně s nějakou tou kuličkou, která byla ve středu, tak to znamená, že ta kulička se počítá vašemu soupeři. Takže není to úplně jednoduché a z tohle mě osobně zabralo asi nejvíce času. Třetí hra tu najdete stejně jako později toho hlavního čampiona, šampiona, který je teda z Nebelvíru na kamenném nádvoří. Tady je zmiozelský hráč, předtím už jsme měli tu čest s dalšíma dvěma kolejama. A tady se hraje takzvaná jáma se nechat poplivat, potré? Dobře, zahrajeme si. Hrajeme hadí jámu. Musíš svoje tchoříčky dostat co nejblíž k okraji jamky uprostřed, ale ne dovnitř. Tak se ukáž, ať vidíme, jak si neschopný potré. Je to podobné hodně tomu, co bylo na začátku, že musíte se přibližovat ke kuličce. Ovšem tady v hadí jámě máte uprostřed prostě takovýhle velký otvor. Vy se musíte snažit dostat kuličku co nejblíže k němu, ale zároveň do něj nespadnout. No, nejjednodušší samozřejmě je to, jak jsem říkal u první varianty, prostě vyrážet kuličky vašeho soupeře. Pokud je budete schazovat dolů a vaše kulička tam nespadne, tak máte v podstatě vyhráno. Protože zase začíná váš soupeř a vy pokračujete až jako druzí a budete tak celou dobu, takže nakonec to dopadne tak, že budete prostě vy vítěz, pokud teda něco nepokazíte. Vlastně myslíš pokud porazíte všechny tři tchoříčkové šampiony, tady dokonce ani nemusíte, myslím, že to dělat v žádném pořadí, tak tady na tomto místě, na kterém já stojím, by se měla objevit studentka Nebelvíru, nebo ona by tam možná měla stát úplně od začátku a s ní pak můžete promluvit a zahrát si. S ní ty pravidla jsou trochu jiná, s ní, nebo respektive jsou stejná, ale hrajete s ní tři kola. Hrajete s ní každou hru a musíte ji porazit. Pokud teda jednou vyhrajete, není to tak, že byste museli hrát všechny tři hry znova. Stačí prostě začít od té druhé a pokračujete teda, alespoň tak by to mě mělo být, jestli si to dobře pamatuju. Uh, ukážu vám teď v informacích o hře, že to mám opravdu hotové. Vidíte, hra je na 100%. Uh, musím říct, že tady tyhle choříčky byly pro mě asi jednou z těch otravnějších věcí, kterou jsem to musel dělat, protože zrovna ta druhá hra mi celkem dělala problémy ale nakonec jsem to zvládl, nemyslím si, že pokud se tomu budete věnovat nějakou chvilku, že byste s tím měli nějaký problém. Tak to máme teda Choříčky za sebou, to byla hra, která má rovnou tři různé formy a můžeme se posunout na tu třetí, což je Řachavý Petr. V Bradavicích máte bohužel jen dvě příležitosti, kde si tuhle tu hru zahrát, která je podle mě relativně zábavná, je velmi podobná Pexesu a tady právě před vstupem na... Vysutý most, nebo tohle myslím, že třetí patro. Vidíte je tady duch nebelvíru, skoro bez hlavních. Vidíte tady za tímto průchodem potkáte právě onoho hráče. Myslím, že tento je z Mrzimoru. Je tomu tak? Je to, ne, je to z Nebelvíru. Tuhle tu hráčku si zahra, myslím si, že nebudete mít problém porazit, zahra, protože tady je to takzvaný eh, tradiční řachavý petr. Jde o to, že hra probíhá. Takže se vám navrší karty na sebe. Postupně se obracejí obrázky, a pokud se zopakuje ten stejný, vy musíte zmáčknout tlačítko a uděláte řach. Co je ale dobré si povšimnout, a bude se vám to hodit i u další hry, že kartičky mají zvláštní rohy, nebo respektive mají některé prostě jinak barevně odlišené rohy. Vidíte, že tady ten je jakýkoliv bronzový, tento je zlatý, tento je opět zlatý a podle toho se můžete dost dobře řídit a vidět, že přichází dvě zlaté karty po sobě, tak můžete teoreticky čekat, že tam ten stejný obrázek bude. Uh, druhá hra je velmi podobná a řekl bych, že v tomto případě je spíše podobná Pexesu, o kterém jsem mluvil. Uh, tady tomu tak není, tady je to spíš taková trošku jiná hra. Dalšího hráče a toho posledního a poslední příležitost zahrát si nějakou takovou minihru najdete, pokud na věži s hodinami vyběhnete tady nahoru a myslím, že naproti je na prefektu, tak tady v této uličce najdete mrzimorského hráče. Tyto pravidla, jak jsem říkal, jsou velmi podobná Pexesu. Na plánku se vám zobrazí takhle všechny kartičky. Vy musíte hulkou označit ty, které chcete odkrýt a pokud je odkryjete a nebude na nich ten obrázek, který jste potřebovali najít, jako by oba dva stejné, tak se karty začnou pohybovat a časem vybouchnou, takže musíte být dostatečně rychlí na to, abyste našli ty dvě do páru. Jinak kartičky vybuchnou a přijdete o možnost získat všechny. Ale jak můžete vidět, zase jsou tady bronzové, takové stříbrné okraje, které jsou mimochodem jenom dva. A takové ještě jako do žluta, něco mezi tou bronzovou a, a tou žlutou. A můžete se podle toho docela dobře orientovat, jak vidíte, dělal jsem to tak přesně já, protože je to asi nejjednodušší způsob, jak tuhle tu hru vyhrát. Je, je. asi nejméně náročná ze všech, když budu brát i šachy a tak. Tohle bylo opravdu nejjednoduší. si, že když jsem to hrál poprvé tu hru, takže tímto jsem. Se v podstatě v příběhu nemusel nějak zabývat, nebo jako vplnění plnění 100%, protože to jsem udělal prostě jenom za pochodu, když jsem na to narazil. A jak vidíte, tak není vůbec problém se doklikat až do fáze, že získáte opravdu všechno. No a taky tím, že získáme v tomto videu opravdu všechny páry, jsem dokončil i poslední minihru, kterou v Bradavicích máte možnost si zahrát. Já doufám, že se vám tohleto krátké video ještě z průzkumu Bradavic Harry Potter 5 se líbilo. Ještě vás teda čeká jedno video z bonusové místnosti, které nebude také nějak dlouhé, protože bonusy samozřejmě také nezabírají nějakou úplně obrovskou část hry, ale doufám, že se vám bude líbit a pak už se společně pustíme do hraní Harryho Pottera a šestého dílu, tedy Prince Dvojí krve. Takže já se s vámi zatím loučím a doufám, že se uvidíme u Magické sedmičky, potroby hodinky nebo u nějakého jiného videa.